Takže, teď ale než půjdeme na přísně tajné věci od Riotu, tak se podíváme na ne vůbec tajný patch notes. Neboli takzvané patch nudle, takže mi dovolte pozdravit YouTubeový lid, přátelé a kamarádi z YouTubeového lidu. Hezky se bavte. I vy máte právo na to mít čerstvé informace. Ne tak čerstvé, nejsou čerstvé. Čerstvé by byly, kdybyste přišli na Twitch. A na Twitch vy nechodíte, protože jste YouTubeový lid. Děláte velkou chybu. Velkou chybu. Kdybyste chodili na Twitch, mohli byste být jako tady třeba Palda. Nebo třeba tady Adam Zajt. Nebo třeba tady Lugos, který zdraví maminku v chatu. Tohle všechno si mohl být ty. No, nevadí. Darve si, díky moc za 37 měsíců. Patch notes, který nás čekají, budou patch 11.11, bude si to hezky pamatovat. Nerfy dostává Elise, Lee Sin, Leona, Morgana, Kiana, Rumble, Shaco a Urgot. A buffy dostává Azir, Ezreal, Graves, Hecarim, Nautilus, Ryze, Teemo, Seraphine a Roman v roušce. Změny potom na Senně a Maastrim, změny znova na Moonstone Renewveru, Divine Sundereru, itemu, který vypadá jako něco z kulečníku, ale reálně nevím, co to je, a Serpent Funk. A pak je tady změny na tankovací itemy a změny na některé runy. Azir, plus 15 mana pro něj, respektive... 55 many bude mana cost na Qčku místo 70. Tohle mu hodně zesilní linku, protože i když se to nepoužívá, i když se to nezdá, tak Azir je hrdina, který neustále spamuje píchání vidličkou. V podstatě jediný, co Azir dělá, je, že neustále píchá. Pořád jede píchy pích přes VQ a basic ataky. A když mu tady sjechl těch spelů, snížíš byt jen malinko mana cost, tak mu to hodně pomůže, hlavně na vyšší úrovni. Takže tohle to si myslím, že je game changing pro hráče na vysoké úrovni, pro hráče na nižší úrovni bude Azir úplně stejně neuchopitelný pick jako předtím, takže je to jedno. Eliška neboli Elise. Spider Form on hit damage ratio je snižováno z 30% na 20%. Zřejmě kvůli tomu, že v solo queue je až moc dominantní, i když víme, že v kompetitivu se Elise stále nehraje. Whatever, prostě už to tak zřejmě asi bude. Ezreal. Ty bláho, to je buff, ty vole, no tak to je hoši, ty vole. Dva armor. No země bude úplně... Země bude Ezreal OTP, ty vole. Do prdele. To se teďka bude hrát na topu jako tank. No hajzlu. No nic, jako je to kvůli tradeům na lince, aby měl malinko lepší trady během laning fáze. Kameru mám dobře. A reálně je to vlastně úplně burst, nebo já vám ji malinko zmenším, ale je to jedno, z toho to probírám postupně, že jo. Ono stejně prostě Ezreal v tenhle ten moment relativně slabý a všechny itemy, který hrál, tak dostali nerf. Ale tohle tomu malinko pomůže během laning fáze, tak aby prostě lépe tradoval. Není to něco kolem čeho hraješ, ale prostě když do tebe dá basic attack Jinx teďka, tak dostaneš o malinko méně damage. A to je prostě všechno v podstatě. A ono se to nastřádá v průběhu té laning phase, takže nějaký buff to pro Ezreala pochopitelně je, ale není zásadní. Graves dostává AD Growth, což znamená, že za každý level místo 3 damage dostane 4. Což je skvělý, to je výborný. To je... Podle mě Graves silnej teďka tak akorát, dá se úplně v klidu hrát a i když dostal nějaký prostě změny na itemy, tak pořád je OK. A takže tenhle malinký buff asi je za mě ready. Za mě ready. Hecarim je hrdina, který ho buffli a všichni se chytli za hlavu a řekli, hej, vy jste asi ožralí, jak jste buffli toho Hecarima, jste idioti, však bude broken. A Riot řekl, ne, my máme vole 2 miliony let zkušeností, my víme, co děláme, poslouchejte. Tak jsme poslouchali a byl broken samozřejmě. Takže opak museli 16 dní, vole, v kuse vymýšlet, jak ho nerfnout, tak ho nerfli a pak museli dalších 16 dní vymýšlet, jak ho nerfnout znova a pak znova, až jo, nakonec ho ponerfovali tak moc, že se nedá hrát, protože dostal mini rework. Takže co je problém za Hecarima teďka, je, že nemůžeš stavět tanka, protože aby si měl damage, tak musíš stavět AD itemy, který ti líp scalujou, ale vlastně nic to nemění na tom, že je slabý teďka.
takže buff naprosto pochopitelný. Damage ratio ze 70 na 75%, nebo na 75% bonus AD, nikoli base AD, ale bonus AD, což je blbý prostě. Devastating charge z 50% bonus AD na 55% bonus AD a to stejný maximum damage ratio. Toto odle hrdinu nedělá vůbec o nic lepšího a je pořád k hovnu. Možná v solo queue docela vyhrává, protože lidi jsou troubové a nechávají se od něj one-shotovat, ale tohle to jsou sice malé buffy, ale Hecarim je stále slabý. Lee Sin a jeho Tempest dostává... To podle mě nestačí teda. To si nemyslím, že stačí jako. Z 8 vteřin na 9 je podle mě málo. Já bych mu nerfnul dvojitý Včko. Dvojitý Včko, když nedostává damage třeba nebo něco. No, zkusili první nerf, tak uvidíme, no. Pravda, že oni to buffli fakt. Ahoj, jako Xnapy, prajem příjemný večer a pozdravuj aj mojho toxického kamaráta Denisa. Denisy, seš pěkně toxický a zdravím tě. A Lukoši, díky moc za 50 korun. A Darvesi, tobě děkuju za 37 měsíců. Ještě. Leona. Leona i dvojitý Včko. Eclipse. Z 60 na 200 damage a to bylo, teď je to z 45 na 185. Dobrý nerf, ale ne zas tak zásadní. A na prvních levelech to bude poznat hodně, ale Eclipse ona maxuje jako první. Takže 15 damage třeba na levelu 9 už není tak moc. Ahoj, vítej v supertanku, klubíku Xnapy. Je to big. Duskanexy, moc krát díky za Twitch Prime, vítám tě mezi náma. Krásný večer, pane. Moc dík. Leona je teďka jeden z nejsilnějších supportů. V solo queue hrajte. Hrajte i furt. I po tady tomhle nerfu. Mastery. Alpha Strike, damage ratio... Aha, okej. Okay. Alpha Strike damage ratio jde ze 100% na 90%, ale Wuju Style, neboli Ečko, má větší base damage. Tak, aby Mastery byl pro ještě větší trouby. To znamená, že nejenom, že itemy ti buffujou Kvéčko pro větší snowball, ale i Ečko ti samozřejmě buffuje Kvéčko, proto tam máš, že jo, sníženou tu alfu. Nicméně, je to Mastery. Jako, hra to hrdinu by v první řadě nemělo být legální, tím bych začal. Morgana. Do prdele. To si se mě děláš srandu, oni berou dalších 35% z Včka. Holy crap. Okej. Tak to je šílenství, ty vole. 35% z Včka. Udělá z Morgany průměrně podprůměrnýho junglera. Uvidíme. Uvidíme, jak bude performovat. Ona je docela dobrá. Hlavně díky tomu Black Shieldu, pochopitelně. Ostatní věci v kitu jsou docela jedno. Ale bude clearovat fakt vodost pomalejš. Takže mám takový pocit, že Morgana bude vhodně horší. To nevypadá na 35, tak 30, to je jedno. Myslím, že tam je 105. Pořád je to hrozně moc. Předtím tam bylo 200, tak jí to vzali o 15. A teďka jí to berou o 30. Teďka jí dávají dvojnásobný nerf, co jí dávali předtím. To znamená, že dohromady už berou 45% z toho. A to je hodně prostě. Nautilus, Riptide. Bláho, oni vole rvou, vole posranýho potápěče do džungle. Jakoby nestačilo, že chodí z botu, vole, a mává tou kotvou, vole, přes půlku mapy. No. 12-měsíční resub? To je úplná pohodinda. O 12 měsíců chučí. To je nejvtipnější, že v době, kdy já jsem hrával kompetitivně, a hrával jsem botlane, supporta, tak jsem experimentoval s Nautilem na supportovi a dostával jsem strašný hate, že jsem posranej troll, že to byl normálně legit jungler, že jo. A mě připadal hrozně broken na botu, protože strašně moc vydržel, bez toho aniž by musel cokoliv stavět a měl hrozně moc crowd control. A dostával jsem za to hrozný hate, když jsem to hrál solo queue, by the way. Potom se hrál na topu, z jungle se začal hrát na topu a pak z topu přešel na bot. No, nicméně uvidíme, tohle ho může vrátit do jungle klidně. Dvojitý Včko, Eško clear může být do stredy. Nechme se překvapit. Já jsem hrál víc takových piků, který se nakonec ukázali být dobrý. A pak jsem hrál spoustu piků, který se ukázali, že jsou úplně na hovno. Třeba jsem hrozně tlačil Twisted Fate support ještě. Tak to se ještě pořád nehraje. Čekám, kdo to vytáhne na nějakým turnaji, ale zatím se to nehraje furt. Už uběhlo 9 let. No, Kiana, Terra Shape, neboli W. Stává nerfík na bonus movement speed z 5 až 13 na 3 až 11, což je docela OK, protože tohle to jí nerfuje hlavně na vysokém elu v solo queue.
A nesahájí to na ten kit, na ten damage jako takovej. Damage je úplně hrozně nesmyslný u Kianid, ale to tak má být. Problém je hlavně s Ečkem. Já vidím největší problém, Kiana E není balanced, není v pořádku, Terra Shape mi zas tak moc nevadí, ale budiš. Je to nějaký nerv pro něj, protože v solo queue performuje až moc dobře. Ale teď se podíváme na zoubek tomuhle troubovi. No jo, kočička s plamenometem, jak říkala Bára při komentování. Junkyard Titan dostává on hit damage gap against monsters ze 120 na 80. Takže Rumble bude ohrozně moc pomalej teďka clearovat jungle. Furt to půjde hrát a furt to bude OK, ale bude to prostě pomalejší. Bude to pomalejší, o tom žádná. Gríže. Ryze jde z 98 na 110 health growth, což mu trošku pomůže. Píšou tady, že na základě změny, a kdy ztratil v podstatě Rod of Ages build, tak a Seraph Embrace štít a ještě dostal nerf na štíty a tak dále, tak vlastně je teďka relativně snadný ho zabít, což podle mě tak mělo být, ale chtějí mu vrátit aspoň trochu životu, což je milé a rozhodně to kvituji. Senya. Senya dostává změnu na pasivku a má tam Lethal Healing. I mrkněme na zoubek teda, co tam pro nás mají kucí za Senyou. Takže oni buffujou Senu. Aspoň se nebude hrát furt stejným způsobem. Jenom mě zaráží, že k tomu přistupují takhle prostě. A na druhou stranu, ještě aspoň berou ten damage. Chtějí to, no, chtějí, aby měla AP přepočty na ultimátku a na Ečko, aby se dala hrát i jako AP, což jsem vůbec nevěděl, že se dá hrát AP. A healing na Qčku bude scalovat s letalitou navíc. Takže můžeš teďka healovat, když stavíš letalitu damage Senu. Což zas na druhou stranu, OK, když se nad tím tak zamyslím, tak problém se Senou není takovej, že ona sama o sobě by byla tak broken a otravná, a problém je, že má vždycky nějaký broken build, kdy se nedá zabít a je hrozně, hrozně gigabig. Tak teďka aspoň se snaží jako donutit k alternativám, že jo. Což je docela milé, docela příjemné. A bude mít trochu menší range. Proč ne? To ujde. Proč ne? OK. Seraphine. Surround sound. Z 75 až 150 na 75 až 225. Ty vole, hele, jestli mi něco nechybělo. Tak to byla Seraphine, která se hraje každou hru. A tohle je docela velký buff. Ale, come on. Jako já nevím jak vy, ale vůbec mi nevadilo, že je Seraphine v podstatě jako teďka špatná, nebo že se moc nehraje. Chápu, že jich chtějí buffnout teďka hlavně do midu, jak tady sami uvádějí, ale ty bláho, jako. Self shield teda až na 225, to znamená, že na solo lince bude silnější, a ally shield dostává taky buff, ale ne tak velký. Každopádně i tak je to big. Na druhou stranu to surround sound má docela velký cooldown, takže jakž tak se to dá ještě zmáknout. Šako! Pojďme na to. Jack in the Box. A neboli jeho dvojitý Včko, to jak rozhazuje čertíky v krabičce. Z 10% AP na 9% AP, 18% AP against single targets. A to znamená pomalejší clear v jungli. Two shift poison z 55% na 50, AP damage ratio zmenšený, to znamená, že Shaco je evidentně až moc silnej, jako ability power champion, chtějí zachovat jeho sílu i jeho clear a v klasickém nastavení AD, ale jako AP ho chtějí trošku srazit dolů, což je naprosto legitimní a naprosto v pořádku. Singed. Flink cooldown z 10 vteřin. Zkrátka budeš lítat přes rameno o 2 vteřiny častěji, což mu pomáhá trošku hlavně během té laning fáze, kdy některé ty jeho problémy vznikají hlavně díky tomu, že třeba netraduje úplně dobře v moment, kdy on v podstatě vyhodí ten kit,
zaběhne ten clear a pak jak kdyby on, jakmile se pustí do toho tradu, tak to znamená, že v podstatě s tebou utíká. On má takový strašně zvláštní trade pattern, podobně zvláštní, jako má třeba Z má taky hodně divný trade pattern oproti ostatním hrdinům. A pak tam v podstatě lítáš a běháš a snažíš se jako ho usmrdět, ale mezi tím ti rotujou ty cooldowny, že jo, zatímco soupeř má prostor protočit to třeba ještě jednou, tak ty máš tak velký cooldown na ten flank, že když potom třeba přiskočí nebo něco, tak už se ho znova nezbavíš. Bývá to často v matchupech proti Jaxovi, bývá to často v matchupech proti právě Irelce, i když třeba posere kvéčko, takže prostě je to docela jako big deal tady tohleto. A je hlavně příjemný vidět, že už jako na nízkých levelech se to pomalu zvedá. Už na těch nízkých levelech, že už tady dali třeba půl vteřinku, víš, že už rank 2 už máš rozdíl. Jsi malej, ale máš. Předtím, jak to bylo fix, tak to bylo úplně na hovno. Tak si flank maxoval jenom pro damage, teď máš i jako reálně důvod cooldownu. Teemo. Move quick. 17 a 14. Já jsem zapomněl, že ten hrdina je ve hře, ty vole. A nevím, co mám říct. Já vůbec nevím, co ten spell dělá, ty vole. Hele, nechce to někdo zanalizovat za mě tady tohle. Otravnější zdravím, krysta. Už se tu ukážu opravdu stačí, málo kdy, ale jsem rád i za občasné navštívení. Ježišmarja, týpek. Hezký večer všem. Nás tady, vole, uhání. Už jsme čtvrtroční kamarádi. Hello, Snappy, I want 1v1. Zdravím. Your fanboys talk too much in my stream. Alright then, maybe next time. Good night, best Irelia, you west. To je ten řízek, ze kterým jsme hráli. On sem přišel, že chce jedna jedničku, protože jste mu tam psali nějaký sračky. Co jste kurva dělali, ty vole? Hoši, vy jste, vole, uličníci. Vy jste uličníci. Do it. Ježišmarja, kámo, mě není 13, vole, já tady nebudu tady tahat přeměřovat si pindíka s nějakým troubou. A který píše mrkacího smajlíka jakože všichni na mě moc machrovali, tak teď ti to chci nandat před tvou vlastní audiencí. Ať si najde něco zábavného, co může dělat v životě, že jo? Purge, Urgota. Tohle vám nedokážu sanalizovat, protože absolutně nevím, co to je a jak Teemo funguje, by the way. Tak, Purge, Modified Damage Ratio, 20 až 36% AD na 20 až 34% AD. Jinými slovy, jakmile potkáš toho 0.4 Urgota, který ti hodí přes rameno a dá ti IKčko, tak ten 0.4 Urgot teďka přijde, dá ti přes rameno a dá ti IKčko, ale dá ti IKčko o 0.2 vteřiny později. Takže Urgot nerf. Tak, top lane tank itemy. Bramblevest dostává nerf. Holy shit, ok. Pěkný. Takže Bramblové stání neskaluje moc dobře a dává mi armor. Dělá to z ní víc situační item. Nebude to takový random buy jako předtím. Warmox armor se dá stavit jako první item už v tenhle ten moment. Nevím, jak moc mu to pomůže, ale jako pokud... Ty bláho, počkej. kolik dává Warmox životu v základu? 800? Něco takovýho. Kolik dává Warmox HPček? 800. Takže když koupíš dvakrát ruby krystal, což je 800 a Warmox, tak máš Warmox pasivku už během laning fáze. Chápu to správně? Tobě stačí stakley Overgrowth. Já nevím, kolik budeš mít staků na Overgrowth v tuhletu minutu, ale jako... Nevždy? Jak nevždy? A co to ovlivňuje? Teď itemy dávají furt stejně životu. Musíš mít 1100 HP z nákupu, pak můžeš koupit Warmox. Warmox můžeš koupit, kdy chceš. A Warmox sám o sobě dává 800 bonus HP. To není, že musíš mít 1100 a ještě k tomu Warmox. To by tam bylo napsané 1900. Tři ruby bys potřeboval, hovno. Kolik dává ruby krystál životů? Warmox 800 HP, 150, no, teď tak to vychází v tom případě. Dvakrát ruby krystal, jeden Warmox a máte 1100 bonus HP. Bonus nie max health. Ty vole, počítáme s Petrem, vítejte u pořadu Počítáme s Petrem. Koupíme si jeden krystal, 150 životů.
koupíme si druhý krystal. 150 životů, 150 životů a 150 životů, 300 životů. Du-du-du-du-du. 300 životů teď vezmeme, aby nám někam neutekli a schováme si je tady do krabičky. A nyní potřebujeme někde sehnat 800 životů, které nám schází, protože 300 životů, který máme v krabičce, a 800 životů nám dohromady dá 1100 bonusových životů. 800 životů ale shodou okolností dává Vármok. Jaká to ale náhoda? Skvělé! Koupím si tady Vármok, kvůli kterému potřebuji bonus životy. A k tomu z krabičky vytáhnu dva rubikové krystály. A máme 1100 životů. Tada! To není tak složitý. Jo, ztratil ses u prvního nákupu krystálu. Jo, já to zopakuju ještě. No a to je všechno. Jo, a pak máte v podstatě pasivku Vármogu už během laning fáze. A... Tak, výborně. Tady máme gold efficiency itemů, takže se můžeme podívat. Teďka přijde trošku jiná změna. A mrkneme Vármok s armor. 100% gold efficiency, to znamená, že platíš jenom za pasivku a není to teda nic moc úplně. Ty support itemy jsou nejlepší. Shard of True Eyes, gold efficiency 392%. Shurelaya prostě, 159%, ty bláho. Eternal's Winter, to jsou Orn itemy, to nemůžeš počítat. Doran Ring, 128%, Berserker Greaves, 128%. To je šílený. Prostě to jsou itemy, které mají větší gold efficiency než Orn itemy, chápeš? No a kde je ten Vármok? Za 3800 goldů. Kolik průměrně nazbíráš goldů a v lolku za minutu? Je na to nějaká matematika? 50. Dobře, tak to asi nehráš úplně nejlíp. Protože už jenom za to, že hraješ, tak dostáváš 20 goldů za 10 vteřin. Ale... Takže jestli za minutu nazbíráš 50, tak to asi nehraješ moc dobře. To stíháš utrácet dřív, než přijde výplata takzvaně. A kolem 300 za minutu. Tak či onak, mi z toho vychází, že ve 12. minutě můžeš mít Vármok teda. Kolem 12. minuty můžeš mít Vármok s ruby krystálama. Plus minus. Což by znamenalo, že se ti neustále doplňují životy a healuješ se na lince. Což je konec té laning fáze už pomalu, že jo? Lejní se jak 17-18 minut, nevím, jestli to má cenu. Jako... Hele, zkusíme to zítra. Zkusíme to zítra, co vy na to? Vezmeme nějakýho libovolného čempa na top lane, to je úplně jedno co. A zkusíme jako první item prostě koupit Vármok s dvěma ruby krystálama. A nechme se překvapit, ideálně něco, co nemá manu. Ať nemusíme resetovat v podstatě, ať můžeme neustále tradovat i bez many. No a nějaký set klidně, no. Nějaký set Mordekaiser. Pičo Mordekaiser. Jo, zkusí je Mordeo, ten má ještě sustain v kitu. Holy shit, to bylo insane. Nějaký Morde nebo Shen nebo něco takovýho zkusíme. A teď si samozřejmě vem, že když budeš mít build s Vármogem, tak automaticky s tím bude dobrá Titanic Hydra. Hello, máš v plánu se popečnout kouknout i na rework Munda? Nebyl jsem tu, pokud si říkal, že se na něho koukneš, tak když tak sorry za to, že se ptám jak Pepega. Débů, měl by být už na PBE, ale nejsem si jistý. Tommy Casio, díky moc za 50 korun. Haru Kolgu, díky moc za 4 měsíce. Exnapy money. Vardon's Mail, Rock Solid Damage Reduction z 0,5 maximum HP na 0,35 maximum HP. A jinak to mi uvidíš, nech se překvapit. Tak, a Randuin's Omen z 0,5 na 0,35. 5 plus 0,35 maximum HP. To je relativně malá změna zatím u všeho. Tady je to podobný, akorát je 7 Frozen Heart, Rock Solid Damage Reduction. Winter's Curse, Enemy Attack Speed Slow. Aj, tohle je dobrý. Tohle je dost dobrý, hele.
Frozen Heart nebude špatný item. Moonstone Renewer. 4% až 20 na 6 až 30, takže daleko větší healing pro range championy. Black Cleaver z 5% může nastakovat až 30% armor reduction. Tohle z Black Cleaveru udělá item, který se pomalu dokáže vyrovnat už tomu Last Whisperu, takže proč ne? Pro některý čempy tohle může být skvělá volba. Divine Sunderer z 10% maximum HP na 12, to znamená čistý buff na damage. Spellblade Healing z 50 až 30% na 65 až 40. Takže pozor, Divine Sunderer může být zase docela dobrou volbou i třeba pro Ezreala v tenhle ten moment. To nemusí být špatný úplně. Frostfire Gauntlet z 25% a 4% za 1000 maximum HP na 12,5 a 2% za 1000 HP. Slova nerfík na Frostfire Gauntlet, která je možná až moc silná. Stuff of Flowing Water z 20 až 40 AP na 25 až 45. A Serpent Funk z 25% na 35. Jenom pro rangeáky, aby se dal stavit i na rangeáky, asi zřejmě. A teďka mi přichází ten item, který nás všechny zajímá, protože nevíme, co dělá, nikdy jsme ho neviděli. Takže, co dělá ten noční stoleček, vole? Tohle to opravdu jak lampička, tohle jak noční stoleček. Ne, tohle vypadá jak lampička na nočním stolečku dokonce. Takže, Watch Forward Stone. Stojí to 1100 goldů, dává to 10 ability haste a 150 HP. Arcane Cache schovává 3 control wardy. A dává ti to, že můžeš mít víc ward a control ward. Jakmile získáš level 13, to je tady nový, a splníš support quest, automaticky se upgradene na ten lepší. A ten lepší dává víc ability haste, a jinak to stejný. Zvedá ability power, ability haste a bonus attack damage a bonus health o 12%. To je support item, který ti buffuje HP, AP, AD a ability haste o 12%? Aha. Tak dobrý, no. Tak vám pěkně děkuju. Tak a teďka runy a změny. Biscuit Delivery dostává nerf na prodej. Upřímně ho prodávám fakt málo kdy, ale vždycky mě zarazí, kolik peněz ti může biskita dát. Prodáš biskitu a máš 30. Máš 30 goldů, takže tohle to odstraňujou a Halo, Halo Blade cooldown z 6 na 12 vteřin. Konečně! To bylo tak moc potřeba, akorát pozor, hoši, tohle je obrovský nerf na Assassin Shena. Obrovský. Bacha na to. Ono je to z 8 na 12, ne z 6. A myslím, že je to o 6 vteřin. A ono je to dokonce o 4 jenom. To je jedno. Pořád je to dobrý nerf na Lightning Phase, určitě. Jsou tam nějaký změny ještě na itemy, ale to není nic zásadního. Jsou tady nový skiny. OK, Optimus Prime Mordekaiser ze Cyberpunku. Star Wars Sejuani. Bionicle Renekton. Lucian vedle metra. Nevím, proč tady vedle něj nakreslil ten. Teda Sena vedle metra. Že to vypadá jak okýnka v metru tohle. Co je kurva tohle? Silas Tekena, vole. Zlatý Silas Tekena. Rakan na lešení. To je asi Rakan na lešení tohle. Tevarus. Aha. Tak nic. Jsem to zkusil. No a otázka je, jestli poznáte dalšího hrdinu.